fight. Si budeme hrát na schovávanou. Jak se vede? Spadlo to. Už tam na vás čekají, pane. Dobrý večer. Nehýbejte se. Nerešitelný problém, hoši. Na to nejdu dělat. Na to nejdu dělat. Naschledanou. Hoši, co tady, co se tady vyhulujete, co tady kuříte? Tady samozřejmě fakt makat! Chcípně ty kryso! And you failed. Protože život má říz, když jsou chlapi v sobě. Musím se třást ty pojď. Zemni, ty sráč! Sorry! Přiblížíš se k někomu zezadu, pořádně se napřáhneš a praštíš ho vší silou po hlavě. Dobrá rána. Mám tady pár vstupenek do pekla. Kdo má zájem? Hoď mu tam dáreček, Joe! Třeba ho vykouříme! Tam jako dech! Přeskoučí lodi! Lord, I'm telling me you're my pal, and end up telling me how to handle my gas. Zkus taky točit volantem, ty! You run your juicy mouth and I run my business, brother. Just run your juicy mouth and I run my business, brother. You always tell me what to do. I'm saying I wouldn't do that. Does he? Yeah, boy. Oh, hell no! Dobrý večer. Hello there. No to je dost. Ah, shit. Here we go again.
nechte mě být, prosím! Zastavte ho! Bye, have a great time! Ani hrou! Máme je z krku! Zabiju vás! Tady to je, zastav! Hello, motherfucker! Díky moc! Tak pojď, kamaráde, už jsme v bezpečí. Doktor se na tebe podívá. Ježiš, to je bordel. Celý auto od krve.